A jedeme. A jedeme. Kam až jedem, prosím tě? Tady do prostřed, tady budem stát. Tak jo. Ne, nemluví. To se bude houpat. Nechceš to nějak natočit? Podívej se na ty vlny. Vlny taky natočím, ať mi věří, že neřvu jenom tak z principu. Tak počkej, já to natočím, ne? Ještě by mě zajímalo, kolik tak může být hodin. Já taky, no. Máš mobil? Mám. No to je romantika, jak v těch amerických filmech, čeče. 32. 32, to je fajn. Jsme si to půjčovali 50, bychom měli zpátky. Pomaličku, pomaličku bychom mohli. Pačkej, no, užívám si. Natáčí, ale... No však to má na magnet to mají, víš co, u toho mluva, proto nám s tím nešlo odjet. To je romantička. Za ním jedem, za tím borcem. Ne, já to přežiju bez borců. Já už tady jednoho mám, já jich víc nepotřebuji. Úsměv. Čír. Paráda. No luxusní úplně. Tady se to tolik nehoupe, už je to fajn. Ukáž. Tady musím zamávat Horenskýmu ještě. No, však jo. Ježiš, hlavně ať to nevidí, proboha, on to ale uvidí. On se mě bude myslet, že jsou úplně blbá, ale to už si myslí, takže je to prakticky jedno. Ale pěkný vlnky. Máš video i s komentářem. Vidíš to? No. Na furt mě to učí, ale... No, však to za chvíli vyletí. Titanic. Srazí nás, bude po nás. Ne. No nic. Tak zamávej na rozloučenou. Čau. Ahoj.